smoke weed every day. Čau lidi, tady je Melissa Disento a Nicky Hunter a toto je dnešní prank. A ty musíš dát do ruky. Ty nemůžeš dát na hubu. Hej, dám to s mekem. Píču. Já ti musím to říct. Ale Dominiku! Non, Swag, ça peut péter. Oh, non, mais comment? Oh, non, mais comment? Oh, non, mais comment? Oh, curva. Ciao. Oh, ça. Krávo, blbá. Oh! Ty pičo, mané, zvoj to! Já jsi srandu. Schovej to, pičos! Dej to dolů, kurva! Ne, hej, Vani, přisáh, jak to hodíš, vidí cukr douby. To ti A máš pičis? A je pičis.